Inku, jo. Dej, padni ven. Do you like it, Squeaky? Co? What do you think, buddy? Inky. Co myslíš? Co to je tady, vy? To je postýlka, že jo? Tady máš deku krásnou, podívej. Tady máš žereby. Tady jsou tady. A tam jede žába. Tady jsou lišky. A tady, hele, co to je? Žába. No, je tam žába. Papa. Ryba, ano, ryba tady je. Chceš jít nahoru? No, ty jdeš dopryč. To je skříň tvoje, ano, tam máš oblečení, Inko. Oblečení, je. To je dobrý, viď? Super. So what do you think? Tak pojď, Api, pojď. No, ne. Jo, ty mě vyhazuješ, dobře, tak já jdu pryč. Tak hájí, Inka, papa, čau. Kaž. Tak, haj. Se žábou budeš hájat. Tak.